Tak dnes u nás vítám Renátu Balíkovou, HR manažerku ve společnosti Iresoft a zároveň vítězku kategorie Rekruter roku na Recruitment Academy Awards 2021. Dobrý den. Dobrý den. Vy u nás nejste poprvé, už loni jste s námi dělala rozhovor po tom, co Iresoft vyhrál nejlepší inzerát. A v tom ročníku jste zároveň byla už finalistkou v kategorii Rekruter roku. A teď už jste vystoupala na ten vrchol, tak jaký z toho máte pocit? Tak já jsem veřejně sdílela to, že to byl pro mě splněný sen, že jsem si to moc přála, jsem moc ráda, že to vyšlo. A samozřejmě ty pocity byly velmi příjemné a jsem moc ráda, že se to podařilo nejen teda kvůli sobě, ale samozřejmě i kvůli kolegům z Iresoftu. Takže ještě jednou moc děkuju a opravdu to přineslo velký pocit štěstí. Jaké byly ohlasy v okolí z vaší rodiny nebo od kolegů? Já jsem vůbec nečekala, že se zvene taková velká vlna gratulací. Ty gratulace přicházely vlastně téměř okamžitě, a ať už to bylo od přátel nebo kolegů z práce. Ozývali se mi i bývalí kolegové, což mi velmi potěšilo, a samozřejmě kolegové z HR komunity. A asi největší radost jsem měla z toho, že mi psali i kandidáti, které jsme třeba v rámci výběrových řízení i zamítali, takže to pro mě bylo opravdu jako velké uznání a moc mě to potěšilo, měla jsem radost. To je skvělý. Takže všichni napětě sledovali vyhlášení vítězů. Jedna vlna šla v ten čtvrtek a pak ta druhá šla pátek a trvalo to teda až do neděle. Já jsem vůbec nestihla odpovídat na ty gratulace. Bylo to, jako, trvalo to ještě potom ten následující týden a přišlo jich opravdu hodně. No. Dokážete identifikovat, co se ve vaší praxi změnilo toho minulého ročníku, kdy jste byla finalistka, a co vám pomohlo dosáhnout té výhry? Mě by to taky zajímalo, co mi pomohlo dosáhnout té výhry, ale samozřejmě jsem si uvědomila nějaké změny vlastně v té mojí práci. Řekla bych, že jsem ještě víc posílila tu kandidát experience u nás v Iresoftu, to bylo asi docela zásadní. Pak si myslím, že jsem byla víc vidět v té HR komunitě. Snažila jsem se působit i ve vztahu třeba ke kandidátům jako nějaký mentor, poradce. Takže i tam určitě se to promítlo a myslím si, že jsem odvedla i pořádný kus práce na sobě, takže si myslím, že i to se podepsalo samozřejmě do toho výsledku té mojí práce za ten minulý rok. Vlastně jedním z těch důvodů, který zmiňoval i poradci té vaší výhry, bylo, že jste optimalizovala náborový proces v Iresoftu. Můžete nám říct nějaký příklad, jak se toho dosáhla? Tak myslím si, že jak většina kolegů v HR, tak jsme přešli do online procesu, tak to byla první velká výzva pro mě, protože já jsem s tím neměla úplně předchozí zkušenost, protože my máme hodně ten nábor, nebo měli jsme ten nábor hodně postavený na osobním kontaktu vlastně s kandidáty, takže sama jsem nevěděla, co to přinese. Tak to byla samozřejmě jedna velká změna, ale pořád jsem si říkala, že to nemůže být jenom přenesení té práce do online, že tam prostě musí zůstat ta kandidát experience, ten zážitek vlastně z toho náboru, tak jak to máme postavené. Takže jsem se snažila vymýšlet vlastně prvky, aby každý ten krok v rámci toho náboru měl nějakou přidanou hodnotu i pro toho kandidáta. Takže jsem vyráběla nějaké infografiky, točili jsme videa, začali jsme dělat videopodcasty, vlastně k inzerci. A my rozesíláme, i předtím jsme rozesílali nebo darovali, a teď jsme začali rozesílat poštou prostě i různé dárky a poděkování těm kandidátům. Takže myslím si, že jsme to udrželi opravdu jako kdyby na té úrovni, na které to bylo, byť to teda bylo většina těch náborů samozřejmě byla v režimu online. A mám jako na to velmi pozitivní zpětnou vazbu od těch kandidátů. To se není divit, že vám všichni gratulovali, když se o ně tak hezky staráte. Tak snažíme se. Já si cením každého kandidáta, který se přihlásí, a neberu to prostě jako samozřejmost. Takže to je možná ten přístup. Umíte říct, jak tyhle vaše nápady v náboru pomáhají celkové strategii firmy? Je potřeba si říct, jaká ta strategie je. My vlastně, nebo vizi a strategii firmy je být, nebo stát se firmou, ve které mohou být lidé šťastní. A současně vlastně být takovým dream jobem v Brně. Takže to samozřejmě obnáší několik oblastí. Jednak je to budování toho brandu, je to samozřejmě práce s těmi kandidáty, ale je to i péče o ty stávající zaměstnance, na ty nesmíme zapomínat.
A vlastně veškeré ty kroky, které já dělám, ať už to jsou v tom HR marketingu, ať už je to v péči o ty kandidáty nebo právě ty zaměstnance, tak si myslím, že výraznou mírou přispívají k tomu, že se staneme love brandem a že budeme dream jobem pro mnoho lidí v Brně. To je skvělý. A můžete říct nějaký tip pro rekrutéry, kteří se stejně jako vy snaží, aby ten nábor měl to strategické místo v té firmě? Já si myslím, že je potřeba si položit prvně otázku, jestli ta firma, ve které ten rekrutér působí, jestli má vůbec nějakou strategii, protože já se přiznám, že to je snad poprvé, kde pracuji ve firmě, kde je ta vize a strategie jasná a všichni vědí, kam jdeme, jakým směrem. A pokud ta vize je, tak, nebo ta strategie, tak samozřejmě ten rekrutér si musí rozklíčovat vlastně ty oblasti, na které by se měl zaměřit a potom nastavit ty jednotlivé aktivity v rámci těch oblastí. Pokud není, tak já vždycky říkám, chovejte se tak, jak chcete, aby se lidi chovali k vám. Takže potom samozřejmě ta strategie se odvíjí od toho, jak pečovat o ty kandidáty, jak přitahovat tu pozornost a jak je provést celým tím náborovým procesem tak, aby i když to nevyjde, tak dokonce třeba doporučovali ty své známé, což se třeba nám daří. To jsem moc ráda. A ono to chce čas a pak možná se ta strategie jako kdyby vykrystalizuje. Obecně myslíte si, že rekruteři a celkově pracovníci HR oddělení mají vliv na budování značky zaměstnavatele neboli employer brandingu? Já si myslím, že mají, a to pozitivní i negativní, bohužel. V té pozitivní rovině samozřejmě je to první tvář, se kterou se ten člověk setkává. Takže tam je potřeba si to neustále připomínat. A v tom ohledu samozřejmě působit směrem ven i třeba seznamovat ty kandidáty s tím, co se ve firmě děje, jak to chodí, jak probíhá výběrové řízení, jaké ty pozice jsou, co obnáší a podobně. Co se týká v tom negativním slova smyslu, tak bych řekla, že vlastně platí to stejné. To znamená, pokud zanecháte v tom kandidátovi prostě negativní dojmy, tak on si to nenechá pro sebe a samozřejmě to sdílí dál. Takže je potřeba si to připomínat, chovat se slušně a já si myslím, že takový celý ten neduch toho rekruterského trhu je, že ti kandidáti prostě neví. Oni neví, jestli došel ten životopis, oni neví, jak pokračují v tom výběrovém řízení, jak dopadli. A já si myslím, že je potřeba právě odstranit to nevím. A pak i celý ten rekruterský, nebo ta rekruterská značka, nebo jak to nazvat, ta pověst, tak se určitě zlepší. Tak vaší výhře napomohla i řada činností se společenským přesahem a jednou takovou, kterou děláte, je mentoring v rámci projektu SUHR. Můžete nám o tom něco povědět? Já jsem měla takovou potřebu dlouhodobě předávat nějak ty svoje zkušenosti dál, takže jsem se zapojila vlastně do SUHR komunity a stala jsem se mentorkou. Šla jsem teda jeden ten běh mentorský, protože on už teďka skončil, nicméně já pokračuju se stážistkami teďka, nebo se stážistkou, aby byla přesná, takže pokračuju dál akorát v jiné oblasti s tím mentoringem. A jak to probíhalo? Probíhala nějaká pravidelná setkání. Na začátku samozřejmě bylo nějaké vhodné spárování, což si myslím, že se velmi dobře povedlo. A měli jsme pravidelná setkání, na které se vlastně ta mentý nosila nějaká svoje témata, která chtěla řešit. Tak jsme to probírali. Spíš to bylo o takovém sdílení. Já jsem se toho hodně naučila v rámci mentoringu. A doufám, že budeme mít příležitost se potkat i osobně, protože jsme se neviděli během toho mentoringového programu a doufám, že se naváže i spolupráce mezi našimi firmami, nějaké sdílení zkušeností a podobně. Takže moc se na to těším, že to bude pokračovat dál, i když už ten mentoringový program skončil. Kolik mentí vám prošlo rukama? Zatím jenom jedna, ale vlastně teď mám ještě tu stážistku, což je studentka, ale současně pracuje na kariérním centru Masarykovy univerzity, takže tu teď máme u nás na HR, takže té se věnuju a musela jsem si to opravdu jako kdyby rozložit, protože samozřejmě toho času je minimálně, takže chci se tomu věnovat pořádně, chci tomu prostě věnovat ten čas, aby to mělo i pro tu druhou stranu prostě nějaký význam. Takže uvidíme, jak skončíme se stáží a co bude dál, možná se zapojím znova, uvidíme.
Vy jste letos také hodnotila projekty v kategorii pracovní inzerát roku, jakožto loňský vítězové. Co jste si o těch projektech myslela? U mě tam byl prvně takový úsměv, že jsem si říkala, konečně se začíná měnit ta HR kultura psaní inzerátů, takže určitě jsem měla z toho velkou radost. Jsem ráda, že vlastně to povědomí o tom, jak ty inzeráty psát a změnit vlastně tu kulturu, tak si myslím, že to je našlápnuté správným směrem a myslím si, že těch firem bude čím dál tím víc. Myslím si, že už to jde vidět i třeba na těch pracovních portálech, když si člověk vyfiltruje nějaké inzeráty. Takže určitě tam byly moc pěkné inzeráty, ať už to byly vítězové nebo slavný rozvaděč, který tam byl zmíněný, který mě pobavil. Takže určitě je to skvělá cesta. Doufám, že se firmy z toho dost naučí a budou dál pokračovat v tomhle trendu. Mám z toho radost. Ještě mi prozraďte, vy máte na svém LinkedIn profilu hashtag 2000 hodin. Co se pod ním skrývá? 2000 hodin je vlastně hashtag, který používáme teď v rámci iResoftu, já bych řekla, k zvědomění toho štěstí v práci, protože chceme být vlastně firmou, kde jsou lidi šťastní, protože těch 2000 hodin vlastně je výpočet hodin, které strávíte každý rok v práci. A je to víc, než strávíte s rodinou, s koníčky, tak prostě proč nestrávit s někým, koho máte rádi, s kým chcete ten čas trávit a hlavně třeba na práci, která vás baví a která vám dává smysl. Takže je to takové mini hnutí za prosazení štěstí v práci a chceme dělat právě i osvětu mezi těmi firmami a kolegy v HR. Já mám pocit, že po tomhle rozhovoru se k vám kandidáti jenom pohrnou. Tak doufám. Tak ještě nakonec poslední otázka. Vy jste ve vaší děkovné řeči na gala večeru říkala, že jste soutěživá. Teď už jste si teda splnila ten cíl vyhrát toho rekrutera roku. Co bude příště? Slovo soutěživá se zapsalo do paměti více lidem. Jsem si pak říkala, jestli jsem to tam vůbec měla říkat. Ale já určitě nejsem sběračka jako titulů, jo? To bych ráda řekla. Já jsem si to opravdu vytyčila jako nějaký cíl a teď rozhodně se nepohlížím po nějaké další soutěži, kde bych mohla nějakým způsobem uspět nebo se do ní zapojit. Spíš bych chtěla dál pokračovat vlastně v té práci tak dobře, jak ji dělám a dál se rozvíjet a to je vlastně ten cíl a hlavně jsem si řekla, že by bylo fajn vlastně ten titul využít ve prospěch i iResoftu, ve prospěch třeba našich zákazníků, takže to moje působení teď bude i tady tímto směrem, doufám. Zrovna o tom mluvíme vlastně s majitelem, nastavujeme nějaké projekty, co bychom si mohli podniknout a já bych to prostě ráda vrátila té firmě, která mi k tomu titulu pomohla. Takže teď bude spoustu práce, bude spoustu projektů, moc se na to těším a nějaká soutěž, pokud přijde do cesty, tak se třeba využije, ale není to ten primární cíl. Skvělý, tak já vám moc děkuji za rozhovor, že jste za námi přijela. Přeju, ať se vám i resortu daří. Moc děkuju. Mějte se hezky.